Koně v boxech. V tomto okamžiku byl 6. dostih dnešního programu cena společnosti Czech Coal, rovina druhé kategorie na 2000 metrů odstartován. Rabbit Motivman jde do čela dostihu a spolu s ním tam z vnějšku míří rychle na čelo dostihu také Asharon. Takže dvojce tříletých aktérů na špici, o několik délek před soupeři ve vedení Rabbit Motivman s Asharonem, za nimi na třetí pozici následuje Bailando, dále na čtvrté Desperado, ten se tam posouvá vnitřní stopou na třetí, Bailando teď čtvrtý, pátá zvnějšku Samantine, dále následuje na šesté pozici u bariéry Jazz Baron, vedle něj sedmý Zairo, za ním osmá Airfair, dále na deváté pozici Freya a pole uzavírající The Mole Catcher. 1400 metrů do cíle, koně vybíhají na protilehlou rovinu, tempa dostihu se ujímá Asharon ze stáje Hačur, sedl s jokejem Jaromírem Čapářem, v této chvíli vede o 2 délky před druhým Rabbit Motivmanem, ze stáje Rabbit Trhový Štěpánov s jokejem Janem Wernerem, ke kterému se snaží přiblížit ze třetí pozice Desperado, zástupce stáje Štal Amor sedl s žákem Michalem Machem. Na čtvrté příčce vede kompaktní zbytek ostatních Bailando, za Bailandem je tam pátá zvnějšku Samantina, na šesté pozici drží bariéru Jazz Baron, za ním na sedmé příčce vnějškem jdoucí Zairo, dále osmá Airfair, devátá Freya a desátý The Mole Catcher. Kilometr do cíle, koně v polovině dostihu, v čele stále Asharon, teď s náskokem 3 délek na druhého Rabbit Motivmana, na třetí pozici délku a půl za Rabbit Motivmanem Desperado, čtvrtý Bailando, na páté pozici u bariéry Jazz Baron, šestá vnějškem Samantine, ke které už se přidává Airfair, dále pak následuje Zairo, za Zairem pole uzavírá dvojice Freya a The Mole Catcher. Aktéři budou mířit do cílové roviny do závěrečné 400. Stále v čele dostihu Asharon, teď už pouze s 2 délkami náskoku na Rabbit Motivmana. Asharon volí vnější stopu a Rabbit Motivman se opět dostává dopředu. Na druhé pozici teď Desperado, třetí Asharon, čtvrtá Airfair, zvnějšku, za ní pátý Bailando. Posledních 300 metrů do cíle Rabbit Motivman ve vedení, za ním druhý Desperado, třetí zvnějšku Asharon, na kterého útočí čtvrtá Airfair, dále pátý Bailando, ale stop před cílem je to stále Rabbit Motivman, ale teď už Airfair finišuje a dostává se na úroveň Rabbit Motivmana. Za touto dvojicí ještě Desperado s Asharonem, ale bude to zdát se Airfair nebo Rabbit Motivman. Airfair míří ke čtvrté výhře. Airfair je první, na druhém místě Rabbit Motivman, třetí Desperado, čtvrtý Asharon a pátý zřejmě The Mole Catcher. Viděli jsme dnešní 6. dostih cenu společnosti Czech Coal.